Pane Mucho, co podle vás to dnešní utkání rozhodlo? Rozhodla nástavba v koncovce posledních 20, možná 30 metrů, kde my jsme měli spoustu akcí do centru, kdy jsme třeba 4 hráče vápně a my se teda nedáme. Jablonec ho tam jednou dal a dal z toho gol. My jsme těch jsem viděl vyrovnaný zápas, akorát samozřejmě v té koncovce my jsme byli dost nepřesní a my jsme ty akce nedohráli, co jsme měli. Ale také jste udělali dvě, řekl bych, velké individuální chyby, které předcházely těm gólům. Nejdřív ztráta míče, pak doležel trestu hodně sám mezi třemi hráči. Takhle asi nemůžete pomýšlet s takovým bráněním na záchranu. No, určitě, tak to je základ. To je to, co jsme se chtěli vyvarovat s Jabloncem, který hraje rychle dopředu ve ztrácení míče, ať už i na soupeře polovině a na vlastně už vůbec ne. A my to 30 metrů před bránem takhle ztratíme míč a soupeř to dohraje. My kdybychom tu šanci měli, těžko nevím, jestli by my jsme dohráli, soupeř prostě ztrestal a díky tomu vyhrál. Každopádně ten nástup do druhého poločasu vám vyšel, dokázali jste i vyrovnat, ale proč jste to tempo nedokázali udržet i v dalších minutách? Tak nedokázali udržet, já si myslím, že jsme dohrali špatný zápas, samozřejmě to bylo chvilkama nahoru dolů. A my jsme tam měli několik ztrát, samozřejmě co stojí spoustu síl, ale myslím si, že prostě rozhodlo v té, ta rychlá kombinace, že jsme to nedohráli, že jsme měli to dohrát uličkou, centrem, střelou, měli jsme první poločas na vápně střely. Samozřejmě to stojí spoustu síl, ty ztráty a bohužel. Konkurenti v boji o sestup dnes pro vás bohužel vyhráli, jak Zbrojovka, tak i Mladá Boleslav. Vás teď čekají dva poslední zápasy s Baníkem Sihlavou. Máte stejně stále ještě tu ligovou příslušnost ve svých rukách? Máme. Podle papírových předpokladů máme, ale samozřejmě teď si musíme dobře připravit na příští zápas a ten zvládnout. No.